vážení diváci televize FILMpro. Rádi bychom vás pozvali jménem hasičů z Malé Výsky na divadelní představení Muž sedmi sester. Tuto lehce erotickou grotesku vám představí spolek Žihobecké divadlo Josefa Kajetána Tyla. Již tuto sobotu, 4. března od 19 hodin. A to v restauraci u Ožků ve Vrhavči. Prodej vstupenek na místě. Ještě bych ráda podotkla, že představení je doporučeno mládeži starší 15 let anebo na uvážení rodičů.